Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Ahoj Norme. Ahoj Alexi. Dnes si ukážeme ovládání hry. Tak, tady jedný výjima. Tak co s nimi? Tak, nasaď na hlavu popruhama a nastav si tak, aby ti to bylo příjemné a utažené. Tak, tady bych to potřeboval, jestli by si mohl. Jasně, trošku to utáhnu, přilepíme se zhora, malinko utáhneme. Nikde netlačí, dobrý. Jak poznám, že jsou ready, že nic nevidím. Musíš mít zapnuto. Jasně, takže zapneme. Super. Vidím osmičku. Točí se a jsem tam. Co teď? Máme nějaký ovladač? Ano, máme k tomu tady ten ovladač, který už jsme si ukazovali. Připojím ho k brýlím pomocí konektoru USB-C a dám do ruky. Mám. Jak ho mám tak držet? Vepředu máš tlačítko, které tu volbu potvrdí, co jsi vybral za ikonku. Takže ukazováčkem na tlačítko. Ano. Jasně. Pak je tu vpravo tlačítko pro možnost 5, anebo vlevo tlačítko pro možnosti. Jasně. Taky se tam nachází joystick, který je pohyb v prostoru. Funguje to skvěle. Děkujeme. Taky díky.